Růže jsou rudé, kluci jsou prasáci. Dobré ráno, čuráci! Jo, vy už jste tady. Pardon. Růže jsou rudé, říkají mi feťáku. Ah! Ty čuráku. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u další série z naší oblíbeného Call of Duty Mobile. A nejspíš... Nejspíš to dopadne tak, že za chvíli ta série skončí. Takže každopádně. Dnes se vrhneme na 14. epizodu modů. Jsme furt ve 14. epizodě a každý den nám tady velice přidávají hodně těch modů. Každopádně, minule, který jsme ještě nevyzkoušeli, byl Gulag, jsme zkoušeli, Hidekern taky. A neskoušeli jsme Melton a Juggernauta a Salon. A tréninkovou, jo. Takže, počkejte. Počkejte jenom. Tak, takže vyzkoušíme našeho Juggernauta. A bude to pěkná prdel. Za Juggernauta je to dost velká prdel, když za něj hrajete. Takže, kdybyste to nepochopili, 14. epizoda, Juggernaut a to je všechno, všichni proti všem. A nevím, jestli můžete zabíjet i ty, co zabíjej toho Juggernauta, to jsem vždycky chtěl vyzkoušet. A hrajeme, jo, my máme jako, ne, teď nemáme mít, já nechci být Juggernautem. Ne, dobrý nejsem. Každopádně, když jste Juggernautem, tak jste pěkná prdelka. Enemy contact. A potom, když za něj nehrajete, tak je to jako docela easy. Jenom ho prostě sejmete a dostali jste ho automaticky. Jenže potom za něj hrajete. Kde je ten idiot? On je někde tam zakempenej. A už ho vidím. Sesekám tě! Tvůle, já ho sejmu. Já jsem kill fucking shot. Za Juggernauta je to těžší hrát, protože oni jdou jenom všichni po vás. Ale potom za to získáváte body. Dělej, vylez.
hajzlem. Čekaj, tady by to asi nebylo správný bejt. Jak by se nezvícky tu ruku. Náštěva. Do hajzlu, teď mi ubrala dost, svině. Odkuď? Idiot. Dobrý, máme za Juggernauta 9 kilů. To je víc než dost. Vezmeme si tady tu krabičku. Uvidíme, co jsme z toho dostali. Ne, proč plamenomet? Já to za plamenomet moc neumím. Plamenomet je sviňárna. Plus minus. Ale podívejte se. Kdybychom to na něj našeli správným ohledem, krát děleno plus minus. Až jsme ho vůbec nevypálili. Wow. Vezmeme si granát, budeme rychlejší. Chcete vidět kouzlo, dámy a pánové? Tak se dívejte, jo. To si děláš prdel. To si děláš... Ty vole. Kámo. Co je tady? Skvěle, já dostanu rotačák, když mám ještě u sebe jiný rotačák. Já jsem Juggernaut. Já jsem Devastator. Hoši, jdu devastovat. Chudáky. Se to vážně můžu otevřít. Aha, to je health. To je health zadarmo, jo. Cípni. Ty taky chcípneš. Všichni, co jste tady, chcípnete. Protože jsem zasranej Terminátor. Teďko potřebuju životy. Potřebuju životy. Z těch beden získávám životy. A já ty životy chci. Teďko dostávám i dozad, skvělý. Teďko, kdybych poběžel rychlostí, která je nejpomalejší, tak se dostanu k tým životům. Pojď. Pojď. Pojď ty svině. Mám je. A to je rychlej speed, ten já... Do prdele, teďko chcípnu. Prdele, mám 18 kilů, to nemůžu už teďko pos... At. Kamo, pojď, chci mít víc skillů za toho Juggernauta. Pojď, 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 yes, vybuchující šípy. To je dobrá věc. Sakra, on je tam takhle dobře zakempenej, šloskavé sp... Na nic. Pojď, vybombím ho. Dívejte. On tam automaticky šil, že jo? Jo. Tvoje, jako mám sejmout do hajzlu, to není logický, to bych chtělo plamenomet. Rozhodně to potřebuje plamenomet.
Kámo, takhle tam nemůže být. Ale nevybuchující, no to už je jedno. Kámo, šluškaj tam za kempenáku, vole, anální, vole, otevíráček, vole. Vole, anální otevírák je tam za kempenej, vole. Dobrý. Do prdele, taková sloska je tam za kempená, ale sku. A dost. Nemám na tebe, kámo, náladu. Takže teďko, tam, vole, přijdu tady s tím, vole. A našiju ti to do prdele, vole, s tím. Tvým jarním, vole, skurveným oblečkem. Ve, od Santy, ty vole. Vole, jen počkej, vole. Jen počkej, ty vole. Čurákovu! Ne, do prdele. Hej, a dost, ty vole. Ty píč. Já jsem mohl vyhrát, do prdele. Já mohl vyhrát, kurva. Ale on se tam prostě musel zakempit, vole. Čumde, furt je tady jenom zakempenej, ty vole. Furt vidíte to, ty vole. Jenom zakempenej, vole. Jenom v tom rohu spíčeným je zakempenej, ty vole. On tam nedělá nic jiného, než jenom zakempenej, ty vole. Takovýhle debil já mám rád, ty vole. Hmm, 14 kilo, já taky dal 14 kilo. To nemá cenu. To nemá vůbec cenu tady na něco řvát, dámy a pánové. Vůbec do prdele. Kámo, on tam byl prostě jenom za kempen, ale honí si tam nic. Takže jdeme na gulag. Jej. Prosím, a to není jedna V1. Prosím, a to nejsou jedna V1. Je to jedna V1, no upí, ty vole. To jsem chtěl vědět. To jsem vždycky spokojený, když slyším, že jsou někde jedna V1. Takže automaticky beru... Tu. Ne, já jsem si vzal brokovnici. Ty vole. Jo, dobrý, byl zakempenej na svým. Aha, my automaticky hrajeme furt jo takhle dokola. Aha, tak to jste mohli říct. Nevím, co dělá, ale asi ho to nebaví. Takže tím pádem si tady budu běhat hezky do kolečka. Jupí, teďko hraje se mnou. Teďko hraje se mnou fair play. Mhm. Ale já si asi ne, protože já ho tady furt jenom killím. Chudák. Takový, proč on, proč ne, já. Kamo, 3 kily. Pojď další. Chudák. Ty vole, chudák. Kámo, poslední kill. Kámo, poslední kill mi nedopřál. Jupi, díky, kámo. Díky, že mi dáš tu M4. Díky. No, i kdyby s tou vrkonicí bych to zvládnu, no. Jenže... Jej, chápeš. Takže M4. Plum. Round 2. Riff.
Já bych klidně šel proti němu i v pistolce, jenže já se bojím. Killshot! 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 Oh, oh, ty vole. Fuj. Ajaj, hýly se mi nedoplňujou. Dobrý. A teďko chcípnu, mám málo životu. Dopadele, on se... Ne, já už jsem se lek, že se objevil za mnou. To by nebyla moc dobrá zpráva pro mě. Já se teďko zůstanu pěkně na svým spavnu. Protože se ho bojím docela. O tom jako žádná, jo, že bych se ho bál, no. Ale jako teďko mám... Dobrý, doplňuje se mi životy. Tak jo. Teďko poslední kill od něj a vyhráli bychom. Yes! Dobrý, je vidět, že jsi zastřílil asi jenom jednou. Já jsem byl ale úplně ve stresu, to vidíte asi. Tak jo. Náš ghost je šťastný. Každopádně, dámy a pánové, dneska jste viděli další díl modů z Call of Duty Mobile. Takže každopádně, pokud se vám to líbilo, hoďte tam ten like. Pokud se vám to plus minus líbilo, tak tam taky můžete dát ten odběr. A pokud se vám to líbilo hodně, tak tam ještě nezapomeňte dát zvoneček. A u příštího dílu...